Tak dobrý večer, je nás málo, ale to nevadí. Celá ta paraša je v podstatě věnována vlastně jako tomu, jak Moše Rabbeinu postavil ten příbytek a ten stán setkávání. A na závěr se potom říká, i zahalilo stán setkání mračno a Hospodinův majestát vyplnil příbytek. A po tu dobu, co se na něm usadilo mračno a Hospodinův majestát vyplňoval příbytek, nemohl Može vstoupit do stanu setkání. A vždycky, když se mračno nad příbytkem zvedlo, synové Izraele si na všech svých zastávkách vydávali na cestu. Ale když se mračno nezvedalo, tak se na cestu nevydávali až do dne, kdy se zvedlo. Jelikož Hospodinovo mračno na očích celému domu Izraele bylo na příbytku ve dne, aby v něm pak v noci byl oheň na všech jejich zastávkách. Tahle ta představa o tom, jak má vypadat ten boží příbytek, se potom vlastně jako vrací v té představě toho třetího chrámu, kdy se píše vlastně jako v té haftaře, kterou čteme na Ta'anit Cibur, čili při půstu obce, a říká se tam, uvnej nechár hanilvim al hašem lešarto, čili a cizinci, kteří se připojili k Hospodinu, aby mu sloužili a milovali jeho jméno Hospodina, aby mu byli služebníky. Kol šomer šabát mechalelo, každý, kdo zachovává šabát, aby ho neprofanoval, u machazikim bivrity, a kteří tu smlouvu se mnou dodržují. Vehevetim el har kodši, tak ty přivedu ke své hoře mé svatosti, ve simachtim bevejt tfilaty a obveselím je v domě mé modlitby. Olotejhem venizbechem lirason a mizbechy. Vlastně jako přijmu vlastně jako jejich oběti zápalné a v dobré vůli na mém oltáři. A ký bejtí, bejt filá, jikare, lechola a mým, poněvadž můj dům, čili můj chrám, bude domem modlitby, bude nazýván domem modlitby pro všechny národy. To si myslím, že vlastně jako je vlastně jako věc, kterou vlastně jako si musíme vždycky uvědomovat, že vlastně jako ten náš úkol vlastně jako se projevuje vlastně jako neustále. Když vlastně jako, i když jsme v exilu, tak prostě jako ta mnohokrát se zdůrazňuje, že ta škina, ta boží přítomnost jde s tím Izraelem i do toho Galutu a ten Izrael je svým způsobem vlastně jako tím, co zastupuje v tomhletom světě, vlastně zastupuje ten chrám až do té doby, kdy vlastně jako se ten chrám vlastně jako vrátí na své místo, bude tam vybudován a bude prostě jako tím domem modlitby pro všechny národy. To je, já jsem to už častokrát vlastně jako zdůrazňoval, že vlastně, že Izrael je něčím výjimečným mezi těmi národy, zrovna tak, jako jsou kněží výjimečný v Izraeli, ale má svoje poslání. A to nejenom sám pro sebe, to by byl vlastně jako nesmysl, ale vlastně jako i pro ty ostatní národy hraje dost důležitou roli. A vlastně jako ten smysl toho je,
aby vlastně jako i ty ostatní národy vlastně jako pochopili, že jsou to vlastně jako taky děti boží a že vlastně jako z toho vyplývá i určitá povinnost pro každého člověka chválit toho jednoho Boha a sloužit mu. A to vlastně jako nám to si vlastně připomínáme při tom ta ani Cibor, při tom půstu té židovské obce. A není to náhodou, že vlastně jako je vybrán právě tenhle ten text. Ten člověk, to lidstvo, jakoby jeden jedinec, ve kterým ten Izrael hraje, tuto, jak říká třeba rabi Jehuda Halevi v té knize Kuzary, vlastně jako představuje v tom celku lidském, představuje srdce, čili toto centrum, který dává život celému tomu organismu. Není hlavou, ale je tím srdcem, který rozděluje tu krev a je hrozně důležitý vlastně jako si uvědomit, že ten že vlastně jako ten židovský národ není jenom sám pro sebe. A dneska si to vlastně uvědomujeme v době, kdy vlastně jako se v době válk židů. A s nima žije 40 milionů Ukrajinců. To je a ti rabíni, kteří tam ti většině, která prostě je napadena z jednoduchého důvodu, poněvadž oni jsou napadeni taky. To je vlastně. Ale vlastně jako pro nás, který vlastně jako jsme mimo vlastně jako ten přímej, tu přímou agresi toho Putina a ty Putinové mašinérie, je to vlastně jako, není to tak přirozený, jako pro ty, kteří žijou na Ukrajině. A proto vlastně jako ten náš přístup vlastně jako je pomalej, to je pravda, když vlastně jako se podíváme na ten svět, jak reagoval vlastně jako na tu agresi, tak vlastně to chvilku trvalo a naštěstí vlastně jako se vlastně jako ty odpadají vlastně jako ty důvody materiální, bych řekl, a následně i politický, proč vlastně jako by zůstat stranou, říkat jako my muzikanti. A to je vlastně jako ten okamžik, kdy vlastně jako to lidstvo se kvůli tomu sjednocuje, je prostě jako vidím, myslím, je prostě jako strašně důležité, abychom si vlastně jako uvědomili, že to umíme. Že vlastně jako nakonec vlastně jako ty i ti lidi, kteří vlastně jako kterým se původně by do toho nechtělo, tak vlastně jako jsou schopní prostě jako a jsou donuceni vlastně jako říct ano, my s tou Ukrajinou a s těma lidma na té Ukrajině jsme vlastně jako patříme k ním a oni patří k nám. A tohle to vlastně opakujou ty rabíni ukrajinský. Jo, od toho rabi Blajcha až po toho rabína, kterýho jsem viděl vystupovat vlastně jako s tou Tórou a říká prostě, ale říká na závěr, že jestli ho zabijou, tak ať prostě to padne prokletí na všechny ty, kteří zůstali stranou. A to si myslím, že vlastně jako je třeba vyslyšet. Tohleto lidi, kteří vlastně jako zůstanou vlastně jako v této situaci prostě jako stranou, mlčej, tak vlastně se provinují vlastně jako proti tomu, že stojí a dívají se vlastně jako na,
na to, jak zabíje jejich bližní. A to je prostě jako strašná věc. Zvláště, když by vlastně jako mohli, kdyby prostě jako dali aspoň na hlas svého svědomí, tak prostě jako jim to svědomí řekne, prostě jako musíš něco dělat. To nemůžeš prostě jako jenom se tvářit, že ti to může být jedno. A vlastně jako to platí, a to musíme si říct, vlastně jako to platí vlastně jako i pro řadu těch takzvaných oligarchů na Ukrajině, kteří nebo z Ukrajiny, oni většinou ani na té Ukrajině nejsou, pardon, v Rusku, promiňte, platí to pro řadu těch ruských oligarchů, který většinou ani v tom Rusku nežijou, ale který vlastně jako se staví, jakoby nebyli. A myslím si, že vlastně jako to, i oni, vlastně jako, a nejenom kvůli těm sankcím a tak dále, i oni vlastně jako jsou to Židé a i oni prostě jako jim to nedá a budou muset prostě jako se přihlásit k solidaritě s tím napadeným, s tou napadenou Ukrajinou a s tím ukrajinským lidem. A myslím si, že vlastně jako pokud čteme a studujeme tu Tóru, tak vlastně jako ten znova a znova se nám to vlastně jako vrací, že vlastně jako ta jednota toho lidstva je prostě jako opravdu cíl. To je ta cílová rovinka toho vývoje člověka až k tomu, že vlastně jako pochopí, že je ten Bůh jeden, že je s námi a že prostě jako od nás vyžaduje, abychom vlastně jako se vzájemně ctili jako jeden druhýho. Že to je vlastně jako, a obrací to ty myšlenky, které jsou v tom, že obracejí vlastně jako i rozum prostě jako lidí, kteří vlastně jako s tou Tórou původně nemají co dělat a samozřejmě jim to trvá třeba, já nevím, miliony, já nevím, zatím tisíce let, než vlastně jako k tomu dojdou. A naším vlastně jako bych řekl úkolem je za A dodržovat tu Tóru, jak je, ale nezapomínat přitom, že vlastně jako jsme součástí toho celku, který se nazývá člověk. No, já jsem se teďko vrátil na rychlo, máme v Praze prostě jako školu a gymnázium a to tam slaví prostě jako ples, mají ples, no, maturitní a který připravili ti maturanti velice hezky, ale já jsem bohužel tam nemohl zůstat, protože vás mám tady, mám vůči vám prostě jako povinnosti, takže jako jsem si nějak to, co říkám, vlastně jako si, jsem si uspořádával v hlavě prostě jako cestou z toho plesu až sem. A ale vlastně jako je na tom vlastně jako něco bych řekl současně strašného a současně krásného, že vlastně jako ti mladí lidé, kteří vlastně jako vycházejí z té školy, tak současně vlastně jako zažívají pravdu, zažívají prostě jako to, co v tom světě skutečně se děje a co je vlastně jako co skutečně hýbe těma lidskýma dějinama. A to jsou takovýhle konflikty mezi já to nazvu prostě jako jednoduše, mezi tím lidským zlem a lidským dobrem. A jediné, co si člověk může přát potom, aby vlastně jako se tohle to neopakovalo, ale ono se to furt opakuje. Znova a znova, prostě jako když mluvíme o Shoah, tak vlastně jako většina těch řečníků říká, že to,
že vlastně jako musíme udělat všechno, aby se tohle to neopakovalo. A ono se to opakuje všude na světě a momentálně se to opakuje prostě jako na té Ukrajině. A pro nás Židy je vlastně jako, myslím, strašlivě důležitý vědět, kam patříme. To je prostě jako ten bych řekl, ta zkouška pro každého z nás vědět, kam vlastně jako i dokonce v té situaci, která se nás přímo netýká, ale to říkám v úvozovkách, mě se to týká těch 100 000 Židů, kteří na té Ukrajině žijou. Že vlastně jako je třeba si říct, jako já jsem na téhle nebo na jiné straně. A to jsem já. Takže já už vám toho víc neřeknu, abych se neopakoval. Já věřím, že vlastně jako celá tahle ta válka brzo skončí. Skončí prostě jako vítězstvím té lidské jednoty. Skončí tím, že vlastně jako se dostane pravdě za dost. A současně si nedělám žádný iluze o tom, že vlastně jako nejsme ještě na konci. Že vlastně jako ještě máme před sebou prostě celou řadu kroků až do té doby, až přijde Mesiáš, můžeme si přát tím spíš, aby přišel co nejdřív a ujal se té královské moci. Takže šabat šalom.